cvičení Moravian Griffon 2018. Tady tohle cvičení má už dlouhou historii. V spolupráci s belgickou letkou z Bovešen jsme již navázali v Přerově. První cvičení proběhlo na základně v Náměšti, bylo v roce 2014 a cvičení je zaměřeno na výměnu zkušeností a spolupráci bilaterální s belgickým letectvem. Na Moravian Griffon 2018 jsme si připravili výcvik na horách, výcvik z NVG, evasion training a do toho jsme splánovali společné Komao mise, které proběhnou v každém týdnu. Cvičení se účastní belgická letka se třema vrtulníkama a 109. My jsme do cvičení zapojili tři vrtulníky Mi-24 a dva vrtulníky Mi-171. Společně jsme s belgickou letkou provedli rekognoskaci tratí na lety NVG a provedli jsme společný výcvik NVG. Poté jsme splánovali mise s podporou předsunutých leteckých návočích a s dalšími jednotkami na zasazení jednotek poblíž Náměště v rámci misi Komao. Dnes máme misi, kterou letíme do Bechyně společně s belgickou letkou. Belgická letka pořádá mezinárodní cvičení, kterého my se pravidelně účastníme. Je zaměřený na interoperabilitu a splánování složitějších misí s více druhy techniky a my se tady tohoto cvičení samozřejmě pravidelně účastníme taktéž.